Já vás znovu lidi zdravím tady od benzinky, tady pod kopcem, pod tímhletím kopcem, který si vždycky sejdu a startuju tady na té krásné rovince, kam potom taky dobíhám, svou oblíbenou 2,5-kilometrovou trasu, kterou jsem včera zvládl za 23:48, což bylo o pouhých 6 vteřin hůř, než je můj zatímní osobní rekord, který činí 23:42. Dneska jsem si byl zaplavat, je mi vcelku dobře, což se změní večer kolem 7-8, protože jsou nachcípanej. Takže zkusím si to zaběhnout, zkusím se dostat pod ten můj rekord, abyste viděli, že i když člověk je nachcípanej, i když je tady navlíknutej v bundě, jo, prostě navlečený jak sněhulák, jo, tak to jde a jde překonat ten čas, který byl předtím. Hold kondička se zlepšuje, takže jdeme na to. Vzhůru nahoru a uvidíme se dole, jestli ten rekord překonáme. Takže zatím, čau. Tak jo lidi, máme to za sebou. Povedlo se. Před nějakou chvíli jsem vás tady ze spodu zdravil. Udělal jsem si 2,5-kilometrový kolečko, jak můžete vidět na záznamu ze Sports Trackeru. A zvládl jsem to o 21 vteřin líp, než byl můj dosavadní rekord. A to podotýkám, že dosavadní rekord byl v tričku, v kraťasi, kdy bylo krásně teplo. Teď jsem tady, jo, nabalenej v bundě, protože je zima a ještě k tomu jsou nachcípanej. Jo, takže postupně se to zlepšuje. Jinak kdyby jste se chtěli ptát, proč tady zrovna dole natáčím, no tak je to jednoduchý. A tady si sejdu z kopce, jsem tady krásně na rovince, mám tady místo, je tady takový malý parkovišťátko před tím barákem, takže tady můžu zastavit, kecat, jo, vy všichni můžete vidět, kde to je, vidíte na trase, oběhnete si to, když budete chtít, jo, protože přece nebudu natáčet před svým barákem a ukazovat vám, kde bydlím, ne? A pokud vy to něco takového děláte, tak se vzpamatujte. A asi není úplně ideální někomu ukazovat, kde přesně bydlíte a všechny svoje věci ze svého soukromí. Takže mějte se krásně a u dalších videí se uvidíme a snad budou i další zlepšení. Tak čau.